V muzeu města Ústí nad Labem začala nová výstava s názvem Jak se žilo za Husáka. Propracovanou expozici o 70. a 80. letech minulého století muzeum ve spolupráci s veřejností připravovalo několik let. Nápad uspořádat výstavu vzniknul už před několika lety, když jsem začal přemýšlet o tom, že bych chtěl udělat výstavu o 70. a 80. letech, o každodenním životě v tehdejší době. A od té doby jsme získávali předměty, spousta lidí nám nosila velice velké množství zajímavých exponátů a díky tomu jsme mohli tuto výstavu tady udělat. Výstavu připravovali zaměstnanci Muzea města Ústí nad Labem, spolupracovali i s náma další lidé, někteří dobrovolníci nám velice pomohli a na architektonickém zpracování výstavy se podílel Karel Hájek. Naše výstava se věnuje každodennímu životu v 70. a 80. letech. Snažíme se tam ukázat různé aspekty života v tehdejší době, jako je bydlení, nakupování, trávení volného času a výchova mládeže. A tady ty aspekty každodenního života se snažíme na výstavě zařadit do politického kontextu v období takzvané normalizace. Návštěvníci výstavy si mohou prohlédnout velké množství průmyslových výrobků používaných v domácnostech té doby, připomenout si artefakty takzvaného domácího umění, posadit se na gauč v typicky zařízeném obývacím pokoji panelového bytu nebo se seznámit s plány přestavby centra Ústí nad Labem. Jejichž součástí byla rozsáhlá demolice historických budov. Dýchne na ně i atmosféra tehdejších samoobsluh. Prohlédnou si doma šité oblečení, kutilsky zhotovené technické výrobky a hračky. Muzeum chce touto výstavou připomenout poměrně nedávné události a vyvolat veřejnou diskuzi. Já si myslím, že je velice důležité, aby probíhala veřejná diskuze o naší nedávné minulosti a zejména o době 70. a 80. let. Tato doba dneska vzbuzuje mezi lidmi velice různorodé reakce. Na jedné straně někteří lidé na tuto dobu vzpomínají vysloveně nostalgicky, na druhé straně jsou lidé, kteří říkají, že vše, co v této době vzniklo, bylo špatné. My se snažíme ukázat vlastně oba dva aspekty, snažíme se ukázat ten politický kontext, ke kterému jsme velice kritičtí, ale snažíme se ukázat i na ty hodnotné věci, které v té době 70. a 80. let vznikaly. Že výstava emoce skutečně vyvolává, potvrzují i lidé, kteří expozici viděli jako první. Určitě hodně předmětů je mi známých, protože jsme dlouhou dobu bydleli s dědou, takže ty předměty se tam neustále někde po bytě válely. A docela mě to překvapilo, protože jsem si neuvědomovala, jak je vlastně děda oproti mě jakoby starší. A tedy, když to tady všechno vidím, tak je to strašně mi to připomíná dědu. Líbí se mi moc, ale na druhou stranu jsem v těch vzpomínkách jsem trošku zhnusen, to, co jsem musel prožít. Protože už jsem trošku starší, tak jsem to něco zažil, ale tady v tom Ústí asi, protože pocházím z Brna, tak v tom Ústí to bylo asi ještě horší než v tom Brně, protože v Brně přece jenom ten kontakt s tou Vídní byl trošku bližší než asi tady, že jo, nebo se západem tady, ale i tak, jo, hrůza. Výstava se mi teda líbí moc, ale za to Husáka, no, to asi prožilo víc lidí, kteří tady teďko tak nostalgicky se dívají na ty věci a připomnělo mi to tu dobu, kdy třeba to nebylo tak volný hlavně. No, nevím, co bych tomu ještě řekla. Je to moc hezká výstava, povedla se docela. Vernisáž výstavy Jak se žilo za Husáka v Ústeckém muzeu proběhla už 11. listopadu. Nicméně přístupná návštěvníkům bude až do března příštího roku.